Dámy a pánové, sešli jsme se tady, abychom se společně zamysleli nad důležitým tématem, což je klesající počet nudistických pláží. O tomhle problému budeme diskutovat několik minut, vypíchneme hlavní a nejdůležitější problémy a poté se pustíme do nějaké diskuze a zkusíme to společně vyřešit. Takže, co je hlavním problémem klesajícího počtu nudistických pláží? Tak, budete se možná divit, možná někteří ne, ale jsou to obchodní řetězce, protože všechny se snaží prostě být všude. Dneska máte krásný hřbitov nebo kostel, těm milionovým a miliardovým koncernům je to úplně jedno, všechno srovnají se zemí, jim jedno, všechny podplatí, je jedno, co tam bude, co tam bylo, prostě teďka srovnají to se zemí a postaví tam svoje obchodní řetězce. Na nikoho se neohlíží, ani na tak krásnou myšlenku, jako je nudismus. Radši prostě všechny vyženou pryč a postaví tam svůj postaví tam vodní obchodní centrum. Tak, dalším problémem, neméně důležitým, jsou takovýhle lidi, kteří jsou naprosto nenažraní, chodí často do toho Teska, takže vlastně tímhletím to velice jednoduše podporují vlastně tu Tesco, vyhánějí všechny nudisty, kteří tam protestují, všechny ochránce přírody a tihleti vlastně lidi, ti pololidi, kteří jsou, si říkáte, že je to nudista, ale vůbec ne, totiž má kalhoty, má trenýrky, boty, jo, většinou špinavý, takže je to vlastně takzvaný textilák v nudistické hantýrce a také tam chodí a všechny tam děsí a nejčastěji chodí nakupovat právě do toho Teska. Takže to je vlastně druhý případ. A třetí případ je vlastně starý známý slogán, kdo jinému já mu kopá. Ti všichni podporovatelé toho Teska a tvůrci těch zombí, které jsou jenom nahoře bez, a ne tak, jak je Pán Bůh stvořil, tak vlastně přijdou, začnou tam kopat jámy, do kterých vlastně nic netušící nudisti padají, ve kterých čekají ještě větší příšery, jako jsme viděli na předcházejícím obrázku. A tam jsou pak vlastně těmi miliardáři zakopáváni, zůstává tam jenom jejich hlava a oni se pak v důsledku přílivu všichni nudisté utopí a pak už není nikdo, kdo by protestoval, kdo by chodil na ty krásné nudistické pláže. Tak a co s tím? To si ukážeme na dalším obrázku. Jediný případ je prostě vysázet spoustu stromů, takovýhle, musí být opravdu vysoké, pak, to je všechno samozřejmě, vzít ty stromy, všechny sepnout, udělat z nich beranidla a prostě ty všechny obchodní centra roztřískat, udělat z nich dlouhé kopie, tak aspoň 3metrové, pozabíjet všechny prostě ty monstra, které tam útočí na ty nudisty a pomocí prken vlastně udělat most přes všechny jámy, které byly vykopány a udělat i žebříky, aby vlastně všichni ty nudisti mohli z té jámy zpátky pryč, po případě lopaty, abychom je mohli vykopat. Takže tohle je vlastně první možnost, co s tím, a druhá poslední možnost je, potřebujeme nové mozky, které lovíme na dnešních přírodovědeckých fakultách, to jsou to mladí lidé se spoustou myšlenek. Je to přírodovědecká fakulta, takže oni k tomu mají úplně nejblíže. A tyhle lidi bychom chtěli pozvat na tyhle pláže, ukázat jim, že vlastně můžou studovat jak mořskou faunu a floru, tak vlastně nudisty, po případě písek, příliv, odliv
A v poslední řadě samozřejmě nám pomůžou vypěstovat i ty lesy, ze kterých jsou pak ty beranidla, žebříky, lopaty a tak podobně. Tak, děkuji za pozornost a poprosím nějaké dotazy.